Kampaň před referendem o vstupu České republiky do Evropské unie 2003. Vyváženost nebo propaganda? Ptám se před tímto příspěvkem. Možná si odpovíte sami, vy, kteří si pamatujete tuhletu reklamní kampaň před referendem o vstupu či nevstupu Česka do Evropské unie v roce 2003. Ale pro ty, kteří si to nepamatují, či si to chtějí připomenout, mám pár návodů toho, jak si to připomenout. První věc je, že vám pustím ukázku z videa, který již vidíte v chatu od Gregora z Hnutí odchod, který vydal video o tom, jaká byla propagace slova ano při referendu o vstupu do České republiky do Evropské unie. Já vám v tomto videu řeknu proč. Jmenuji se Matěj Gregor, jsem předseda spolku odchod.eu a chtěl bych vás poprosit o pár minut vašeho času, ve kterých si můžete dozvědět zajímavé věci o kampani, které jste byli i vy součástí. Na celé video, které máte v chatu, se můžete po streamu podívat. Než ale se podíváte, samozřejmě ještě budu sdílet Hnutí odchod jako takový, ten kanál určitě odebírejte. Než se podíváte na to video, který má asi 5 minut, takže opravdu vás o moc času nepřipraví, tak se podíváme na tu kampaň trošičku blíže, protože už v té době byl internet a v té době vydávali internetová periodika své články. Takže, agitace pro referendum. Premiér objevil internet, Matěj Gregor o tom mluví i v tom videu, kde vlastně premiér Špidla napsal e-mail několika set tisícům uživatelů služby Seznam.cz, kde píše: vážené občanky, vážení občané, blíží se okamžik vážného rozhodnutí, které učiní každý z nás jako sebevědomý samostatný člověk. Je to rozhodnutí, které jde daleko za hranice běžných politických svárů. Rozhodujeme totiž o budoucnosti své vlasti na desítky let. Mílí se ti, kteří tvrdí, že v pátek a v sobotu můžeme rozhodnout na nečisto. Nikoliv. Referendum je závazné a podle jeho výsledků Česká republika buď vstoupí do Evropské unie, nebo se na dlouhou dobu izoluje. Jo? Vstup nebo izolace, strašení. Každý z nás ve svém životě zažil okamžik, kdy nevyužil příležitosti a ona si již nikdy nevrátila. To je celý znění toho e-mailu, který byl podepsaný předsedou vlády Vladimírem Špidlou. Nicméně pár dní na to, co vlastně tohleto oblítlo internet, tak tehdy Vladimír Špidla se distancoval od tohohle e-mailu s tím, že se přihlásil Seznam.cz a jakási agentura, která pro Českou televizi, agentura TTV SRO, která pro Českou republiku dělala kampaň ohledně referenda o vstupu České republiky do Evropské unie, s tím, že tady ty dvě společnosti se v dalším řetězovém mailu omluvili všem uživatelům za spam v podobě nevyžádaného e-mailu pana Špidly, takže pan Špidla se distancoval oficiálně a potvrdili mu to i ty společnosti, které se týkal ten e-mail. Máme tady ale další články. Stát bude vychvalovat Evropskou unii na nově. Píše se datum 21.2.2003 a ministerstvo zahraničí zaplatí 40 milionů korun, aby si lidé všimli v televizi, že je čeká referendum o vstupu do Evropské unie. Tolik totiž bude stát televizní část kampaně. Dalších 30 půjde na rozhlasovou část a do inzerátů v novinách. Stát přitom nejvíce sází na nejsledovanější televizi Nova, která získá z celé kampaně 24 milionů korun. Prima a ČT1 po 8. Komerční ceny na nově jsou takové, že by tato suma vydala přibližně na 50 spotů v nejsledovanějších časech. Musíme vzít úvahu, kolik lidí se dívá na novu, řekla Adamová, která na ministerstvu zahraničí kampaň má na starosti. Co se dělo v době kampaně ohledně referenda o vstupu České republiky do Evropské unie v roce 2003? Česká televize vysílala svoje spoty, které vám ukážu. Pak byly reklamní spoty ze zahraničí přímo od EU, který vám jeden ukážu, a byly i další spoty. Problém je, že žádný z těch spotů nebyl negativní k Evropské unii. Mám tady seznam, čeho se ty spoty týkaly. Evropská kampaň v médiích, Česká televize v pondělí až pátek. Pořad Evropské referendum ve čtvrtek,
pořady Evropské události a u nás v Evropě. Znělku vám taky pustím. Potom Český rozhlas, kdy všechny stanice Českého rozhlasu věnovaly pozitivní kampani o Evropské unii aspoň 12 hodin týdně. A pak samozřejmě vlastní tvorba veřejnoprávních médií. O tom taky referuje týdeník Respekt, který v neplacené části článku píše: takovou kampaň ještě česká kotlina nezažila. Vláda, premiér, ministři, politické strany, občanská sdružení, ti všichni se chystají na mohutné tažení před červnovým referendem, které rozhodne, jestli se Česko v květnu 2024 stane členskou zemí Evropské unie. V tuto chvíli zhruba polovina občanů pro, pětina rozhodnuta proti a více než čtvrtina váhá. Navíc každý druhý člověk tvrdí, že stále neví, na co se po vstupu do EU může těšit a čeho se má bát. Provedení kampaně za 200 milionů korun ze státního rozpočtu vložila vláda do rukou profesionálních reklamních mágů. Jak bude kampaň vypadat? Kromě 3000 klasických billboardů, mimochodem všechny měly ano, 1000 plakátů informačních brožur, inzerce v novinách a televizích spotů, by informace o EU měly být k mání po celé zemi na pobočkách ČSOB, České spořitelny nebo České pojišťovny. Tyto a další firmy, které se přihlásily ke spolupráci, přinesou do kasy kampaně 70 milionů výměnou za to, že se jejich loga objeví například v televizi. Ministerstvo zahraničí se chce soustředit hlavně na jednotlivé skupiny obyvatelstva, důchodce, ženy v domácnosti, církve, profesní svazy a venkovany. Musíme zaujmout především ty, kteří nemají dostatek jim potřebných informací. A proto jsme se rozhodli a proto jsme se ještě nerozhodli, jak a jestli vůbec komu, proti komu budeme hlasovat. Takže to znamená, že oni udělají kampaň za jednu stranu a ta kampaň znamená, že lidé budou mít kompletní informace. Takže už v roce 2003 jela propaganda na plný koule. Český rozhlas Radio Prague International na to upozorňuje 4.3.2003. Kampaň zapomíná na odpůrce Evropské unie. Mimochodem tady ten odznáček, asi to vypadá, že euroskeptická kampaň byla ta, která vymyslela tady to logo. Kampaň před referendem o vstupu Česka do Evropské unie je v plném proudu. Vše směřuje k samotnému referendu, ve kterém se občané budou rozhodovat, zda se země stane či nestane součástí unie. Podle odpůrců členství v unii má kampaň jedinou chybu. Zapomíná totiž na odpůrce vstupu. Podle euroskeptické alternativy je tak celá kampaň jednostranná a nevyvážená. To potvrzuje i fakt, že ministerstvo zahraničních věcí, které kampaň financuje, viz zmíněných 200 milionů, odmítlo podpořit jediný projekt nevládních organizací, který by směřoval k odmítnutí členství. Žádný projekt nepodpořil stát za ne. To znamená, že tady máme naprosto jednostrannou propagandu za státní peníze, za vaše peníze, za peníze vás všech. No a samozřejmě Česká televize přispěla vlastní tvorbou. A já vám ji pustím. Klid, miláčku, hlavně klid. Já vím, že máme úžasné autíčko. Všichni zírají, když s ním jedeme. Zírají, protože oni nevěří vůbec, v čem to jedeme. Ale s tou dovolenou bych moc nepočítala. Jako proč? No to už asi budeme v Evropské unii. A co má být? Já jsem slyšela, že takovýhle starý kraxny, ty už nebudou v provozu. No a co teď konce děje? Samozřejmě nyní máme Evropskou unii po 16 letech odstupu Česka. A zvyšou daně, chtějí snížit emise tak, že budou některé typy aut zakazovat. A to dělají nenápadně, dělají to tak, že zvýší emisní limity tak, aby automobilky musely vyrábět jenom určitý auta. Takže se vlastně potvrdila ta hypotéza té nejspíš záporné postavy tady v tomto spotu, že? Kam pak se chystáš, dcero? Nemusela bych ti odpovídat, drahý otče, ale odpovím ti, jelikož jsi živitel rodiny. Jedu do Oxfordu! Do Oxfordu? Co tam budeš dělat? Budu tam studovat. Trapnost. Tak to nelze jinak nazvat, než totální trapnost. Jako, ty vole, co to je? Co to je tohleto, ty vole? Tohleto je tvorba České televize, přátelé. Tohleto jsme si tenkrát platili. Ale samozřejmě byla i Nova. Tak jdeme Nova, jo. Nova vysílala takzvaný pořad 10 let poté, kdy Renko Reintank
volal nějakým lidem, jako kdyby v roce 2013. A tohle to jsou předvolební spoty v roce 2003. Ale nové. Dobrý den, tady Rejko Ranteng, točíme anketu a... Mimochodem, kde zlá číslo je? Čistá náhoda. My točíme anketu k referendu před 10 lety. Ostatně, jak těch 10 let vidíte vy? Z toho 7 let jsem tady. Blbá otázka. Přemýšlej se mnou, Rej. A co byl tenkrát třeba? Soustředit kapitál v českých rukách. Tak proč ne třeba v těchhle? Ale spousta lidí přišla o všechny úspory. No to ale měli smůlu. A chytrý český policajti to chápali. Vždycky férově dostat se. Po vstupu do Unie se to asi změnilo. Svině. Policajti zkazili a soudy, aby se zavděčili, najednou začaly kmitat. Půl hodiny na dvoře. Zpátky do díly. Holy shit, jo? Takže... Naprosto nejednostranná kampaň, která je naprosto vyvážená ke všem stranám. Nám Nova tady napovídá, že díky Evropské unii bude v roce 2013 v České republice fungující justice a podle toho vězně, co tam hovoří, to nebude jenom o fungující justici, ale i o fungující policii, která do té doby byla samozřejmě totálně zkorumpovaná. Úplně všechny. Haló, jste tam? Jdeme dál. Prdala to koukat po letech, co? Ty krásno. Rej, co ses to zaprodal, ty vole? Jako otrok. Dobré odpoledne, prosím. Dobrý den, Rejko Ranteng. Otče, jste rád, ano, synu. Jste rád, že jsme před 10 lety vstoupili do Evropské unie? Určitě, myslím, že určitě. Myslíte, že církev je na tom lépe? No, to snad ani ne, ale myslím si, že Evropa si váží našich kořenů podstatně víc než my sami. Evropa si váží našich kořenů podstatně více než my sami. Oni nám už neříkají Češi, říkají si Evropané, ty vole. A jako místo toho, aby von der Leyenová zaměstnala eurokomisařku pro ochranu evropských hodnot nebo sakovýho, tak to musela přejmenovat, protože to bylo rasistické, aby to neubližovalo migrantům. Tak asi tak si vážej našich předků. Teď jenom, kolik památek se za těch posledních 10 let spravilo? Jo, poslouchej. Těch velkých, ale těch místních, malých. Třeba dole ve vsi spravili tvrz. Ochotníci zase mají kde hrát divadlo. Mimochodem, tohle je poslední neopravený kostel v Česku. A tohle je poslední neopravený kostel v Česku, jo? Že všechno nám opravili už v roce 2013. Zrovna váš kostel zbyl až na konec. Obávám se, že je to tak trochu i kvůli mně. A vy byste svůj kostel neviděl rád opravený? Viděl, to víte, že viděl. Ale to už bych se v něm asi neuměl sám pohybovat. Co to je, ty vole? Tohle to jsme v roce 2003 sledovali, když jsme se rozhodovali, jestli vstoupit do Evropské unie. Tak kdo na tohle to skočil, z těch 20% se rozhodli, no tak to pojď až prdel. Ty kráso. Třetí spot. Do třetice šel zlého. Nějaký telefon. Haló, tady je Rejko Ranteng, Nova. To... Ty vole, ach jo. Jsi není pro mě. Ne, je to pro vás. Mohl byste nám teď po 10 letech říct, jestli jste v Unii spokojený? Jo, jsem spokojený. Plavil si kam chce. Holky v Hamburku, Rotterdam, sama potyka. Rozumíš, vodníka tě nemůžou vyhodit. Jsme vlastně i její. A když se ti někde bude líbit, tak se tam můžeš klidně i usadit. Co to melete, vždy 10 roků jezdíme k tomu mostu a zpátky. To je fakt. Ale kdybychom chtěli, tak bychom mohli. A ten volný pohyb osob, který teďkon vlastně není, možná jediný, co tady zbylo. No nic, ale spoty pokračujou. Thank you.
tohle to je, vole! Ah! Takže, tady nás upozornil na to, že máme jít k referendu. Kde je tady ne? Jako kdybychom k tomu referendu vůbec nemuseli jít, protože jediná možnost podle televize bude ano. A Atlas, Česká pojišťovna, Český Telekom se přihlásili. Buzeranti. Tady těch spotů si pamatuju daleko víc, ale našel jsem se štěstím jenom tenhle. Ale všechny byly ve stejném duchu a chodili v televizi. Bylo mi 14, ale pamatuju si to. Každý den 10krát. Můj dědeček byl kavárník, můj otec byl kavárník a já jsem taky kavárník. Kavárnu jsem převzal po otci v 80. právě když se rozhodovalo o našem vstupu do Evropy. Bylo toho na mě trochu moc. Kavárna, Evropa. Do toho jsem se ženil. Ale dopadlo to všechno dobře. Co jsme v Unii, jezdí k nám daleko víc lidí, skoro 3x tolik než předtím. Děti mám 2 a ke kavárně jsem si přidal ještě penzion. Jasně, takže díky vstupu do Evropské unie, tady ten pan podnikatel rozšířil své podnikání, všechno je růžový, krásný, nádherný. Jestli mezi tím trojnásobným počtem turistů ještě nepočítá pár migrantů z Turecka. Vítejte ve společenství, ano. Atlas, Česká pojišťovna, Český Telekom, kde máte, ty vole, tu rovnostrannou kampaň? No a u nás v Evropě. Tohleto je znělka té české televize u nás v Evropě. Znělku si normálně pamatuju. Žádný náznak nějakého názoru. Ne! No tak přátelé, zbývá konstatovat jediné, že všechno tohleto je bullshit, byla to jednostranná propaganda a tak kampaň před referendem o vstupu České republiky do Evropské unie v roce 2003 byl podvod, propaganda, lživá, téměř všechno nyní je vyvráceno. A tak mám za to, že ačkoliv jste čexitáři nebo nejste, mě to úplně jedno, ale Česká republika by měla vydat nové referendum, jestli chceme být v Evropské unii v roce 2020, kdy se z ní stává to, co se z ní stává, kdy lidi jako já neměli právo o tom hlasovat a kdy v době, kdy bylo referendum, byla jednostranná, úhaná propaganda. Schmidt jetzt.